Čau, zdraví vás Souky a v dnešním videu se podíváme na prohlášení agenta Roberta Lewandowského, který naznačil, že Polák v létě opustí Bayern Mnichov. Nejdříve si připomeneme jeho úspěchy, které v Bayernu dosáhl, poté důvody, proč by rád zkusil nové angažmá a nakonec se zaměříme na to, jestli by byl pro nový tým perspektivní. Pokud nechcete přijít o žádné videa z našeho kanálu, dole pod videem máte tlačítko odebírat a klikněte na zvoneček, aby vám chodilo upozornění na každé nové video. Ještě než začneme, ukážeme si reklamu na náš časopis, kde se na fotbal koukáme trochu jinak. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. Jeho agent řekl konkrétně tuto větu. Robert cítí, že potřebuje změnu a novou vizu ve své kariéře. Odpovědní lidé v Bayernu o tom vědí. Robert Lewandowski přišel do Bayernu v roce 2014 zadarmo z Dortmundu a v Německu už vyhrál všechno, co se dalo, kromě Ligy mistrů. Protože Bayern naposledy ovládl tuto soutěž v roce 2013 a Robert byl v tom finále na straně poražených. Třikrát se stal nejlepším střelcem Bundesligy, kterou dokázal s Bayernem už čtyřikrát vyhrát. Navíc ještě dokázal vyhrát německý pohár a super pohár. Člověk by si řekl, že mu nic nechybí. Bayern bude s největší pravděpodobností dál vládnout Bundeslize a získával by další trofeje. Ale já osobně Roberta chápu. Z top 5 světových lig si zahrál pouze německou a tak je pochopitelné, že by třeba rád hrál na ostrovech nebo ve Španělsku, kde je liga mnohem vyrovnanější. Sice mu je už skoro 30 let, takže se může zdát, že není perspektivní a že jeho výkony už půjdou jen dolů. Ale Lewandowski je zabiják ve vápně. S jeho stylem hry, kde nepotřebuje tolik rychlost, může další 3 až 4 roky patřit k nejlepším rotovým útočníkům. Pokud bude mít spoluhráče, kteří mu budou vytvářet dost šancí. Je to skvělý střelec, dokáže skvěle zakončit levou i pravou nohou, je skvělý ve hře hlavou a umí míče podřet nebo sklepávat na své spoluhráče. Myslím, že je na světě málo útočníků, přes které by se Robert nedostal do základní sestavy a předpokládám, že se po tomto prohlášení strhne velká bitva mezi velkokluby jak z Anglie, Itálie, tak Španělska. To je pro dnešek všechno. Jakoukoliv další informaci o Lewandowski můžete očekávat na našem kanále. Tak dejte odběr, like a mějte se přesně tak, jak chcete. Čau čau.